Při našem putování Polskem jsme navštívili přístavní město Gdaňsk. Přestože jsme přijeli v noci, okamžitě nás město nadchlo. Přestože je Gdaňsk moderní město, zachovalo si svůj historický ráz. Poté, co jsme nasáli atmosféru nočního Gdaňsku, zašli jsme si na dobrou večeři do místní rybí restaurace. Dali jsme si výborný tatarák z lososa a filet ze sumce. Druhý den ráno jsme se vydali na poostrov Westerplatte, kde se formovaly dějiny Evropy. Ale o tom bude zmínka v samostatném videu. Dnes by málo kdo věřil, že na tomto krásném místě došlo k válečnému konfliktu. Po návštěvě poloostrova jsme se vrátili opět do historického centra, abychom jej prozkoumali. Před náročným dnem v historickém Gdaňsku jsme se posilnili v místní malé cukrárně. Město Gdaňsk je významným dopravním uzlem námořní dopravy. První zmínka o městě pochází již z roku 997. Město bylo v roce 1945 osvobozeno Rudou armádou. Město bylo poničeno a proto bylo v 50. a 60. letech rekonstruováno. Rekonstrukce byla provedena tak, aby se město zachovalo svůj původní vzhled. A zde můžete vidět Neptunovu fontánu. Socha Neptuna je vyrobena z bronzu. Nyní se nacházíme u kostela svaté Marie. Bohužel během naší návštěvy byl kostel zavřený, proto jsme jej nemohli navštívit. Během naší cesty jsme náhodou objevili i místní tržnici. Návštěva tržnice určitě stojí za to a seženete zde opravdu vše.
Za tržnicí jsme objevili malý stánek, kde pán prodával krymské čeburky. Jsou to smažené taštičky, které jsou plněné sýrem nebo masem, nebo i mixované. Děkuji. Děkuji. No a za 15 zlotých jsme se najedli oba dva. Kousek za tržnicí jsme našli park s pomníkem Janem Heveliusem, polským astrologem. Pokud se rozmýšlíte nad návštěvou Gdaňsku, rozhodně neváhejte. Město nenabízí jen dobré jídlo a pití, ale i bohatou historii a krásné památky. Město Gdaňsk je prostě krásné přístavní město.